Mně vadí tenhle ten pomník těm nacistům, ten mi tady vadí. Ten mi tady vadí. No to mi vadí od začátku. Já jsem byl první, který proti němu protestoval. Jo, na schůzi ČSSD, tamhle je svědkem pan Waldmann. Mm. Když přišel, že ho tam něci chtějí mít, tam tam prohlásí, že ho tam chtějí, ať ho tam mají. Mm. A pak to super zastupitelstva, já jsem byl první. No jo, no takže tak. Tenhle ten syndrom fašistický tady nemůže být, v žádném případě. Prague byl jedno z nejnacionalistějších měst vlastně v těch světech. A my máme v Prague, my máme v Prague pomník, my máme realitu, my máme pomník nacistů SSáku. NSDAP, já, SS, šéf Arciál. A já vám ukážu těch hodnosti. Tohle jsem získal kde to tam. To je normálně, to je Bundesarchivu. Ne, to je Bundesarchiv, to je Träger Alfred, že jo. To se bavíme o jedné z postav, že jo? O jedné jediné postavě, ano. Ale co ty lidi, kteří tam byli prostě popravený? Jira byl opravdu přímo u toho a říkal, že taky to, co říká tady můj táta, že nezažil nikdy nic horšího, že zažil ošklivý věci ve válce, viděl, ale to, co udělali Češi, když válka skončila, že se s tím nemůže srovnat. A to bylo to samé, co říká tady můj táta. No to byl hnus. Teď se řeší v Brně památník do Achmícům, že tam je se pak kladivo sundat nebo nesundat. Jo. Považuji za velmi podobně trapnou záležitost. V tom případě... To je hamba. Co to je? Tak jsme slepí a hluchý teda. My jsme povolili pětní místo nacistům a SSákovi. A ať si vydá historický ústav jakýkoliv svoje rozhodnutí, jakýkoliv svůj závěr. Já si myslím, že podstatný je jedno, že tady ležejí nacisti, nebo ne ležejí, že tady mají pětní místo nacisti a SSák. Dobře, ale chci slyšet, když se toto odsouhlasí, co se bude dít? Dámy a pánové, nejsem v Novém Boru poprvé. Slyšel jsem o problémech s vaším hřbitovem a byl jsem se na něj podívat. Vedení vašeho města mělo tu odvahu, nechci-li říci drzost, postavit pomník, na němž je vyryto jméno příslušníka SS.